Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlisticko-iluminácká spiklenecká sebranko a dnes také vy, drahý pane kardinále Duko. Chtěl bych vám dnes v tomto slavnostním předvelikonočním čase vyprávět o utrpení člověka. Člověka dobrého, pronásledovaného nepokopením, ranami, a zlostí, který to s lidmi myslí dobře, a přitom čelí spiknutí apokalyptických rozměrů. Už od malička čelil nepochopení a ústrkům od některých svých blížních. I když měl na pískovišti ty nejkrásnější bábovičky, vždy se našel někdo, kdo mu je rozdupal. Zpravidla to byl divný ironický chlapeček s brejličkami, který byl z Čech, za což se upřímně stydím. V době budování socialismu, kdy vynikali jen ti nejlepší a ještě neexistovala protekce, se prosadil v náročném zahraničním obchodě. A dokonce mu byly svěřovány kufry s penězi, které převážel. No protože vozil tyto kufry, přišel do styku také s tajnou policií. Chlapci od policie si ho oblíbili pro jeho veselou přátelskou povahu a vzali si na něj adresu. Někteří živlové tohoto faktu bohužel do dneška trapně zneužívají. Dokonce i v nelidských podmínkách kapitalismu se dokázal prosadit. Vypracoval se z nuly, od píky. Vlastní pílí až k miliardám a dal práci také statisícům spokojených zaměstnanců. Ale nezůstal u toho a převzal i politickou zodpovědnost za naše životy. Snad právě jeho titánská úspěšnost způsobila, že proti němu vzniklo obrovské spiknutí, do kterého je zapleten. No, jen namátkou. Slovenský ústavní soud, orgány Evropské unie, štvavá zahraniční média, některá naše zbylá média. A teď se zdá, že rakovina zášti nakazila dokonce i českou policii. Je vůbec člověk, který kdy čelil? Většímu utrpení, táží se vás kardinále Duko, není. Proto vás vyzývám, abyste v Římě podpořil, prosadil minimálně svatořečení Andreje Babiše. Děkuji vám.